My chceme jít na Oldies. Furt jenom makáme, máme toho pokrok, chceme jet. Jo, on má pravdu, on má pravdu má pravdu. Kdo to má na starosti? Vlaďka Novotná. Že jo? No tak pokud to má Vlaďka, tak to tam bude DJ Milada. No a Jara Schlesinger. Víš to na 100%, že tam bude Milada? Co se tady chásko domlouváte? Stejně nikam nepojedete. To teda pojedem. Ti jebe? Nikam. To je jako proč nikam nemůžeme jít? Máme právo si jít zatancovat. Vždyť to neumíš. To je kurva, to je hrozný. Skočíme si pro peníze a jedem. Prej chcete jít na Oldies. Na to potřebujete mít peníze. A já žádné peníze nemám. No to mě neříkej ani ze srandy tady toto. Cože? Já si myslím, že tancovat můžete i bez peněz. Bez peněz do hospody nelez. Tady máte pěkný zlatý hodinky. Za ty můžete tancovat až do rána. Díky, předsedo. To ti nikdy nezapomeneme.